Kamenné hrobky stále skrývají mnohé záhady. Tyto prehistorické megalitické stavby umožní moderním lidem vstoupit do jedinečné atmosféry starověkého tajemství a intrik, které se datují 5500 let zpět. Pojďme se tedy dnes spolu podívat hned na tři, které jsou ve Španělsku. Ahoj, tady je Tomáš, vítejte zpátky na kanálu Úžasný svět záhad a já doufám, že máte nádherný den. Dnešní video se jmenuje 5500 let staré tajemné astrohrobky. Archeologické naleziště Antequera se nachází v oblasti Andaluzie ve Španělsku asi 458 km jihozápadně od Madridu. Tato oblast zahrnuje řadu starověkých staveb, jako jsou megality Menga, Viera a El Romeral, které pocházejí ze 4. tisíciletí před naším letopočtem. Nový výzkum začal na doposud přehlíženém megalitickém místě, které bylo objeveno v La Peña de los Enamorados, což znamená skála milenců, která se tyčí do výšky 900 metrů. Vědci uvedli, že tento skalní útvar, který je popisován jako kamenný spící obr, byl strážcem hluboce prastarého tajemství hrobky Piedras Blancas, což znamená hrob z bílého kamene. Když archeologové zkoumali tento skalní útvar známý od nepaměti jako spící obr, všimli si něčeho zvláštního. Z dálky se jim podařilo identifikovat rys na hrudi obra, který se ukázal jako skrytá a astronomicky zarovnaná hrobka, nyní známá jako Piedras Blancas, která je stará možná až 6 000 let. Leonardo Garcia San Juan, profesor prehistorie na univerzitě v Seville, uvedl, že umístění hrobky Piedras Blancas bylo pečlivě vybráno. Při pozorování z dálky z La Peña de los Enamorados v pozadí byla hrobka umístěna úmyslně na hrudi spícího obra. Tato obdélníková kamenná hrobka byla postavena ve stejné době jako nejstarší megality v Antikéře, které se datují do roku 3000 až 4000 před naším letopočtem. V této době byly v hrobce ponechány keramické obětiny a vědci mají podezření, že mrtvoly byly rozmístěny na velké ploché kamenné plošině. Později byla rozkládající se těla odsunuta z kamenné plošiny do oblasti za nimi, kde výzkumníci objevili 40 zubů a 95 kostí. Kolem roku 2500 před naším letopočtem byla hrobka Piedras Blancas vylepšena vytesáním dvojice kamenných pohřebních výklenků. Vědci se domnívají, že tyto dvě pohřebiště byla zkonstruována tak, aby pojala velmi vysoký pár muže a ženu. Když jsem studoval zprávu archeologů, tak jsem spozornil stejně jako vy nyní, protože název spící obr a pohřebiště určené pro velmi vysoké lidi mi začalo dávat smysl. Bohužel tím informace od vědců byly doslova ustřiženy a nepodařilo se mi nikde najít rozměry jedinců, pro které byla hrobka připravena. Je také matoucí, proč by někdo vytesal hrobku, do které by pak nebyli pohřbeni ti, pro které byla určena. Další věcí, která nehraje, jsou informace od vědců. Jak mohli vědět, že to byl muž a žena? Každopádně pokud zde kosti byly, ztratily se. Později hrobka Piedras Blancas prošla další významnou proměnou, když byly přidány nové kamenné bloky, které jakoby utěsňovaly nebo zatarasovaly vchod do hrobky, aby se tam nikdo nikdy nedostal. Přibližně v době renovace byly navíc v hrobce pohřbeny kosti nejméně dvou dětí a tří žen. Studie došla k závěru, že hrobka byla používána ve třech odlišných fázích, než byla opuštěna v letech 1950 až 1180 před naším letopočtem. Další velmi zajímavou věcí je, že hrobka Piedras Blancas byla postavena na pevných astronomických základech a samozřejmě není sama. Vědci po celém světě zaznamenali řadu orientací budov a geodetických vyrovnání, které mají astronomický význam. Termín megalitická astronomie označuje stavbu velkých kamenných staveb, jako jsou kamenné kruhy a hrobky, které byly používány k pozorování astronomických jevů v období neolitu kolem roku 4000 před naším letopočtem. Záhadou je, jak tito lidé dokázali provádět tak složité pozorování bez moderní technologie, bez které bychom si to dnes neuměli ani představit. Po celém světě kolem roku 3000 před naším letopočtem již stály kamenné stavby pečlivě orientovány a zarovnány s klíčovými nebeskými událostmi, jako jsou slunovraty, dny a rovnodennosti. Protože taková megalitická místa byla navržena pro vedení kalendáře,
možná pro zemědělské účely, byly na těchto místech v klíčové dny pořádány výroční rituály a oslavy. Jejich průběh a účel je nejasný a zahalen rouškou záhad, ale je jisté, že se při nich často mimo zvířat obětovali i lidé. Studie navíc ukazuje, jak byly všechny podlahové desky v hrobce Piedras Blancas pečlivě uspořádány tak, aby byly v souladu s východem letního slunovratu 21. června, který označuje nejdelší den v roce. Tuto sluneční dynamiku lze nalézt také v neolitické observatoři nebo hrobkách nalezených v Newgrange v Irsku, Míšou na Orkneyích a v celé megalitické Evropě a Jižní Americe, Indii a tak dále. Ale pro vědce hlavního proudu je myšlenka na celosvětově propojenou megacivilizaci tabu a nechtějí o tom slyšet. Považují tyto a jiné podobnosti po celém světě za čistě náhodné. Další příklad megalitické astronomie ve spícím obrovi se odráží v polohách nejtěžších rytých desek. Vědci uvedli, že největší megality byly přesně umístěny tak, aby světlo z vycházejícího slunce procházelo jakoby trichtýřem směrem k zadní části komory o letním slunovratu. Archeologové dále identifikovali trojúhelníkový kámen podobný šípu zasazený do podlahy, orientovaný ve směru vycházejícího slunce. Dvě jiné záhadné hrobky se nacházejí v jiné oblasti, která je na dohled od spícího obra zhruba 8 km daleko. Jde o dva dolmeny, které byly oficiálně objeveny a zaznamenány v provincii Malaga. Vzdálenost mezi dolmenem Viera a dolmenem Menga je pouze 70 metrů. Přestože tyto dvě hrobky byly vyrobeny během různých tisíciletí, památky odhalují jasné pokračování náboženského a rituálního kultu od pravěku. Stejně jako většina hrobek pocházejících ze stejného období v Iberii, jsou oba dolmeny orientovány 96 stupňů jihovýchodně. Zajímavé je, avšak nepřekvapivé, že toto zarovnání je naprosto stejné, jako je u spícího obra, o kterém jsem před chvílí hovořil. Místo je inspirováno letním slunovratem, ale překvapivá přesnost technologie, kterou použili, stále mate odborníky. Dolmeny z Malagy navíc odhalují dědictví lidí, jejichž příběh mohou vyprávět pouze stavby, které po sobě zanechaly. Civilizace jako taková zmizela a nikdo neví, kdo je postavil. Dolmen Viera se nachází pod pahorkem nazývaným také Mohyla. Má průměr 50 metrů, chodba vedoucí do pohřební komory je poměrně dlouhá, měří 21 metrů. Avšak samotná pohřební komora je poměrně malá, pouhých 200 cm na výšku a 180 cm na šířku. Malá velikost hrobky může být zklamáním pro lidi, kteří hledají neuvěřitelně obrovské a bohaté hrobky, jako byly hrobky starověkého Egypta. Jediný způsob, jak v této době zjistit více informací o stavitelích dolmenů, je studovat pohřební zboží, opuštěné artefakty a měření samotné megalitické stavby. Zajímavá charakteristika, kterou badatelé zaznamenali, souvisí s kameny na bocích a střechou dolmenu. Kameny uvnitř stavby byly připraveny velmi pečlivě a přesně. Je snadné si všimnout, že dělníci strávili více času jejich leštěním, aby do sebe dobře zapadali. Dolmen Menga. Předpokládá se, že dolmen Menga je starší než Viera asi o 1000 let. Podle historických zpráv byl popsán jako hrob pro roginy, které na tomto území vládly asi před 5000 lety. Lidé v této oblasti věřili, že dolmeny postavili nadpřirození duchové. Stavba souvisí s kultem slunce a při vstupu byly odhaleny tajemné piktogramy, jejichž význam je nejasný. Je těžké identifikovat původ lidí, kteří vytvořili megality v antikéře. Každý den, kdy vychází slunce, se však znovu opakuje rituál oslavy jeho životodárné síly. Staré náboženství bylo dávno zapomenuto, ale monumentální stavby připomínající staré víry zůstaly. Naleziště dolmenů je jedním z nejcennějších prehistorických míst ve Španělsku. Ročně přitahuje tisíce turistů. Pokud chcete někdo zažít událost, na kterou si budete pamatovat celý život, výlet do dolmenů rozhodně doporučuji. Hlavním účelem je vidět východ slunce z pohledu pravěkých kněží či šamanů, kteří před tisíce lety uctívali životadárné paprsky. Asi 4 kilometry daleko od těchto dvou dolmenů se nachází jiná stavba s názvem Talos de El Romeral. Badatelé si jsou jistí, že tyto dvě lokality spolu souvisí a kdyby uměli mluvit, vyprávěli by zapomenutý příběh lidí, jejichž jména se z popela minulosti již nedají zjistit. Ale Talos de El Romeral si nechám na jiné vyprávění.
A to bylo pro dnešek vše, přátelé. Já doufám, že se vám video líbilo a že jste zase o něco chytřejší. Pokud ano, dejte prosím video like a sdílejte ho se svým přáteli. Napište do komentáře, co si o těchto hrobkách myslíte, komu byly určeny. Já netvrdím, možná ano, možná ne, pro obry. Nezapomeňte se přihlásit k odběru tohoto kanálu a kliknout na ikon zvonečku, abyste byli ihned upozorněni, jak vyjde nové video, což se děje dvakrát do týdne. Do té doby se budu těšit, že se spolu uvidíme v příštím díle. Děkuji všem jmenovaným za podporu, která mi výrazně pomáhá tvořit videa, jako bylo to dnešní. Jestli chcete podpořit moji práci, tak dejte videu like, napište komentář pod video a sdílejte ji se svými přáteli. Pokud se připojíte a stanete se členy kanálu Úžasného světa záhad, tak na vás čeká již nyní 14 exkluzivních videí. A v každém měsíci jedno skvělé video navíc plus další bonusy. Nezapomeňte navštívit e-shop s merchem, kde najdete trička, plakáty, hrníčky, mikiny a jiné předměty spojené s mým kanálem. Děkuji všem za podporu, mějte se zatím hezky.